Dobrý den, jmenuji se Jarda Švarc a já vás vítám u dalšího dílu pořadu Film Arena. Dnes se podíváme na 4. edici 50. jubilejní FAC edice a to máme tady Soudce Dredda. Takže já jste vytáhnu Soudce Dredda z našího PET obalu. Tak, tady je. A rozbalíme, tady mám připravenou, nebojte se, v takovémhle stavu to nedostanete poštou. A máme tady zase svoji klasickou edici, nebo tedy číslovanou edici s číslem 14. Takže tady máme takový ten zadní typon a zde máme moji oblíbenou kreditní kartu s číslem 14, Dredda, jeho bajná helma a zde hlavní další protagonistku z filmu, to je zadní část karty. Takže přesuneme se samozřejmě na náš full slip a poté se podíváme na vnitřek. Takže máme tady Dredda číhajícího nad městem a lovícího lumpy a tady v krásném provedení vidíte určitě odlesky helmy, chráničů na kolenou, zbraně, vlastně nárameníku a tady i nápis Dredd. Naneseno parciálním lakem, velmi příjemně provedení a zadní takový temný pozadí, výbuchy, šedo, špína, bordel. Opět samozřejmě nanesený parciálním lakem i full slip a tady máme zadní stranu, která vlastně přechází vlastně z té přední strany, zase taky ten dým a Dredd bude někde koukat tady, odtud si myslím, když se na to tak podívám z toho rohu, tady někde je schovaný. Takže to byl tedy full slip a teď se samozřejmě podíváme, co všechno máme uvnitř. Takže první dvě věci, které na nás vybavnou, je samozřejmě steelbook a potom oblíbený náš fotobook. Takže se na to podíváme na oboje dvoje. Začneme nejdřív tady naší knížečkou. Takže krásně červený nápis Dredd na černém pozadí. A tady bude zase opět několik fotek z filmu. Toto je hodně povedená, to je hodně hezká fotka, pěkný materiál. Samozřejmě lumpové, nelumpové, Dredd. Tady akce jako víno. Nebudu to brát úplně celý, abych vás zase neochudil. Tak, tady masakr. Dredd zamyšlen. Karl Urban prostě zahrál to v pohodě. Já mám původně rád osobně i původního Dredda se Sylvestrem Stallonem, takový klasický negrá Bčko, ono to nebyl žádný hit. Stejně jako vlastně ani tady to nebyla žádná hitovka, ale je to takový prostě na pohodu, vypnout mozek, sednout si do křesla nebo na sedačku, dát si do mikrovlnky popcorn, půl litr coly a jedete. Nebo samozřejmě místo koly můžete použít pivko či nějakého frťana. Tak, potom tady máme steelbook. Rozbalíme steelbook, jestli se mi to podaří, ten připravený nemám, protože ten byl schovaný vevnitř samozřejmě. Tak jdeme na to. Tak nedaří se, tak já teď zatím dám, než se tady budu se s tím hrát, aspoň ať si nekoukáte do prázdna. Tak a máme to tady. Takže steelbook, který jsme si ukázali. Nádherný provedení, černá barva, embossovaný rámeček, tady ten nápis Dredd, ten jeho znak z odlitky jakoby krve. Působí to super, je to vlastně exkluzivní steelbook, který vychází na našem trhu pod křídlem Film Areny a vlastně i celosvětově, jak v této edici, tak vlastně samostatně. Tady máme zase debossovaný nápis Dredd, tady máme soudce tak jako v pozadí, jak tady vystupuje ze stínu. Máme to matné provedení, ano, matné, tady jako sice se objevují prsty, ale ty vám po chvíli zmizí, takže určitě super. Já jsem ten původně otevřel takhle, jsem si myslel, že to je přední strana, ale přední máme vlastně tuhle stu, takže trošku jsem vás zmátl, to se omluvám. A tak to vypadá v celé své kráse. Z vnitřní, z vnější strany, teda samozřejmě z venkovní. Tak, co tomu říkáte? Předpokládám, že se vám líbí tak, jako mě. A podíváme se dovnitř. Takže, nejdřív si odendáme disky, ukážeme si artwork. Takže vnitřní artwork, soudce Dredda.
Je tady vlastně celý prohozený, aby byl credit block na této straně schovaný pod diskama. Tady souce, myslím si, že super. A edice obsahuje dva disky. Máme tady 2D a 3D. Edice vychází se společností vlastně ve spolupráci s Bonbon filmem. Jsme rádi, jsme dotáhli do konce a samozřejmě děkujeme. Takže po steelbooku tady ještě budeme mít nějakou takovou si pohlednici, postcard, pohledy. Tak, jsou tady pohledy, můžete poslat svým známým, zabijáka, šmejdů Dreda v akci, a nebo tady lumpy z baráku, takže také ukážu, takhle to vypadá i z druhé strany. Skutečně můžete poslat krásnou pohlednici kamkoliv chcete po světě. Takže ukázali jsme si všechno. Tato edice samozřejmě v dnešní době unboxingu už je vyprodaná. Pokud byste měli zájem, lze samozřejmě, když se budete koukat, budete mít štěstí získat od sběratelů. Edice vyšla v nákladu 500 kusů, takže je hodně limitovaná. Mně se osobně líbí, můžete porovnávat samozřejmě i s ostatníma a klidně se s námi podělte někdy v komentářích příspěvku nebo na YouTube a tak dále, jaká edice se vám líbí nejvíce. Já vám samozřejmě děkuji za pozornost a budu se těšit zase někdy příště. Na viděnou, tedy naslyšenou.